Tak vás vítám na další mineralogický exkurzi. Dneska jsme se vydali do Podkrkonoší a sice za mnou můžete vidět krásný veliký lom, činej lom, ten daleko Košťálova. Je to lom, který se nachází v Želechovském údolí. A v tomhle lomu by měly být pektolity. Bohužel ten původní lom, kde byly ty nejkrásnější na světě, takový ty růžový, paprskový ty pektolity, ten je tady vpravo za náma. Na něj se podíváme později. Dneska tam je skládka odpadu. Činí se rozprostírá na té druhé straně. Tady prý pektolity nejsou, ale viděl jsem pár krásných vzorků z nedávných sběrů. Tak jsem zvědavý, jestli něco najdeme. Možná jo, možná ne. Budeme se podívat nejdřív tam nahoru, těch nejvyšších pater. Už odsud je vidět, že tam jsou tam nějaké žíly. Zajímavé i místo uprostřed, tam, kde je bagr a kde jsou ty nákladáky. Uvidíme, jestli se nám něco povede najít. Ty pektolity jsou tady opravdu krásný, když se najdou. Ale už dlouho nebyly, i když se šušká, že jsou, ale to víte, to vám žádný sběratel neřekne. To je všechno tajný. Proto bychom se měli podívat a prověříme to na vlastní kůži, jestli pektolity budou nebo nebudou. No já už jsem nadržený, protože naposledy jsem tady byl před 33 lety. V tom lomu, co je zaniklo, jak je dneska ta skládka. Takže mám po 33 letech možnost se podívat znova do Košťálova, do Želechovské údolí, do lomu na pektolity. Tak jsem zvědavý, jestli se něco najde. Jdeme se podívat. A máme tady taky vrtulníček, takže se podíváme na všechno i z ptačí perspektivy. Takže jdeme na to. Pojďte. Tak teď jsme se vyškrávali o tamtuť, o ty cesty až do lomu, do toho nejvyššího patra. Vidíme náš malý vrtulníček, který nás snímá a uvidíme vlastně celý lom z ptačí perspektivy. A v pozadí, když se podíváme na zpátek ještě, tak vidíme tu obrovskou skládku. To byl dřív lom, kam jsem před 33 lety jezdil na pektolity a byly hlavně v ty levý části. Dneska je to už zavezený a vlastně v tomhle lomu byly ty nejkrásnější kusy, ty historický. Dokonce jsem slyšel, že přes celý lom prostě vedla 10-centimetrová žíla narůžovýlýho pektolitu a z té doby mám samozřejmě pár krásných ukázek. Můžeme se podívat na nádherné fotografie. Ty pektolity byly krásně buď sněhobílý nebo do růžova. Ty růžový byly nejvzácnější a nejcennější byly takové radiální koule, který dělali i dutiny a ty dutiny byly často vyplněny buď kalcitem nebo nějakýma zeolitama. Tohle to už je minulost, to je historické naleziště, které je prostě vyřízený. Ten lom pokračuje ale na druhou stranu. A když se podíváme takhle, tak tady se těží, je obrovský. Myslím, že ta sláva těch mineralogických nálezů, pektolity už dávno pryč, ale sláva lomu je asi ještě velice aktuální, těží se tady kámen. A když se podíváme, my jsme si mysleli, že vlastně v těchto těch místech, kde vidíme vzadu žíly, jo, že jsou plný pektolitu. No, můžu říct, že jsou to žíly, ale pektolitu je tam strašně malinko, jsou to spíš dokumentační vzorky. Ale mám pár krásných kamenů z nedávné doby. Když se těží a po odstřelu se narazí na nějaký odžilek těch pektolitů, tak se najdou krásný kameny. Nedávno na příbramské burze jsem koupil z loňského roku, a to bylo rok 2013, na podzim se našel nádherný pektolit, můžeme se podívat na fotografii. A když jsem ho viděl, říkal jsem si, sakra, to je z těch starých sběrů. Ne, byl z Lonska a patrně někde z těch spodnějších etáží, nevím, samozřejmě ten, kdo to našel, se tím tají. Ten lom je obrovský, je nebezpečný v tom smyslu, že se tady těží, takže přes týden se sem nedá jít. Jedině, když je klid, jako dneska, máme sobotu a můžete se podívat, jak je obrovský. Ten náš vrtulníček to všechno snímá z výšky a trošku dělá rachot, ale myslím, že nám dobře takový pohledy na lom, který si člověk nemůže dopřát jiným způsobem. Je to teda vymoženost techniky, je to nádhera. Pozor, do lomu je vstup zakázaný a je třeba se domluvit s vedením lomu, aby vás sem pustili. Jinak může být nějaký průser. Já jsem tady byl za mlada a pektolity mě od té doby rajcují. To znamená, že na každý mineralogický burze, když to šlo, tak jsem nějaký pektolit koupil a mám jich doma hodně a mám je všechny strašně rád. No, půjdeme se teď podívat
do dalšího patralomu, třeba nějaký pektolitek najdeme. A když ne, tak nevadí, ty historické sbíry už mám a pokud uvidíte nebude nějaký krásný pektolit, tak si vzpomeňte, že se nalézá tady v Želechovském údolí. Můžeme se podívat zase na tu naši skládku. Tak tady v těchto místech, to je Želechovské údolí, tady nádherně, jsme pod Krkonoší, kousek od Košťálova a tady je to naleziště těch nádherných, dá se říct, v té době, kdy se nalézaly, byly nejhezčí na světě pektolity z Čech. Takže, a pakže nejsou. Dneska mám asi svůj nejhezčí den letošního roku 2014. Už jako malý kluk jsem hledal pektolity, jsme si říkali, ten lom je dneska skládka. No a najednou jsme tady našli čerstvě asi odstřelenou část, kde jsme našli několik balvanů krásných pektolitů, ale úplně nádherných. Přesně takový, jak by se těžili kdysi, za těch starých časů. Nevím, jestli to vůbec pobereme, protože je toho strašně moc. Podívejte se, ty krásné žíly jsou taky růžový, mají takových 5 cm maximálně. Jo, je to úplná nádhera, dokonce jsme našli i jednu obrovskou žílu, obrovský kámen, který váží znova 8-9 kg a je plný pektolitu. Takže tohle jsou všechno naše nálezy. Nevíme, jak to pobereme, musíme to teď rozstřídit. A vidíte, pektolity jsou takovýhle štěstí, má člověk jednou za čas. Já jsem šťastný, že se můžu s váma podělit o tohleto štěstí. Šli jsme sem jenom spíš dokumentovat, jak vypadá lom, který byl kdysi slavný, ale myslím si, že odsud budou ještě nádherný pektolity a trpělivý sběratel, když si počká, tak může mít takovýto štěstí. Myslím, že už nebudu po burzách kupovat žádné pektolity, protože dneska jsem našel
všechny možný krásný kameny. Bílý, růžový, žílý, do dutin, s kalcitama, dokonce jeden na zelenalý pektolit jsme tady našli. Takže myslím, že tady to je krásně trošičku do zelena. Jsou to nádherné vzorky. Je třeba dávat pozor, bez rukavic na ně nešahejte, protože vidíte, už se člověk taky píchne. Takže vám držím palce. Až sem přijedete, ať máte aspoň takový štěstí, jaký jsme měli dneska my. Já jsem úplně happy, úplně splavený, zničený a teďko to musíme ještě donést k autu a to bude pěkná fuška. Jinak vám držím palce a těch pektolitů tady je tolik, no kdybyste tady byli, každý by si odnes nějaký krásný kousek. Takže adží pektolity a tohle krásné místo Želechovský údolí a lom u Košťálova, kde jsou jedny z nejhezčích na světě.